Zdar lidi, vítám vás Mafy Games u dalšího videa, tentokrát to bude ze hry Mobile Soccer League. Vidíte? Tam je. A jestli se uděláme zatím ligu? Uděláme si anglickou ligu? Tam skvělý není. Budeme Manchester United menu. Self season. Ještě novou ligu a budeme hrát za Arsenal. Budeme první, vidíte v tabulce. Jaký parás. Uhrat tam je ten parás. Každou na to dáme se zahrát. Huddersfield. Arsenal FC. Spust. Arsenal FC. Wow. Jestli rozumím, tak. No, nejde to. Nejde tady prokličkovat celý hřiště z volby ve FIFA Mobile. Bohužel ne. Oni vždycky kopají. Teď tu hru si myslím, že jednou hrál. Brankáři tam jsou fakt neskuteční. Nebo někdo to prostě hrál. Z mých kámošů nebo tak. A možná někdo s fanoušků zná. Oh. Ten Losl je fakt dobrý. Bacha Petrnásku. Ezil. Press dash. Select. Čech. Pojď přihraj. Nesmíš. Call. Offskate. Kačunga není náš. Abych se... OK. No tak špatně Perezin. No to strašně je to, že Perez Arsenal není, jak to mohl dát? Já nechci replay, já nesnáším replay, jak už mu to dá go. To asi taky. No že jo. Prostě když kopete z úhlu, tak ho dáte, ne, když kopete z krásy, z toho tak ho nedáte, to je jasné. Co to je za blbost? Děkuju. Ty dresy připomínají Everton, já si ho pořád s ním pletu. Henrik. Ezile, prosím tě. Cazorla. Monrealen. Ty jsi na čo? Seš?
se ženiny Musafe, Musafe. Misafe, nebo jak se to do sakra čte. Je to prostě Němec. Aha, musíte z úhlu. Krásný šaka. Granny Chaka, jeho znám. Ale tady ten replay mě naopak baví. To je jako s tím to. Tak dobré. Je dobré, že jsme aspoň srovnali. Teď se naštou, že jo, a dají nám góla. Už to chápu, už to začí být jenom z úhlu a je to další gól. Pejerín metr nasek. Pejerín. Mně stačí jenom víc, já nechci. Jak to mohu dát? No Čechu, ale to si děláš fakt ze mě prdel. Kašlu na to, prostě už přeskočíme to. To si děláš srandu. Ty to taky nespracuješ, to je fakt debil. Idiota. Prostě no měj si přihrát. On se vždycky nasere ten počítač, když mu dáte góla. Co? Tak vždycky vám to zapískaj. No tak na to kašlu do kli. Jdeme na Real, teď, že ten by měl být třetí. Jsi hráče? To není Hernández. Proč tam je Majoral? Valejo, to je taky tupý. Hrajeme proti Levante. Už aspoň vím, jak se to hraje. A si to tam... Tak. Majoral je úplně tupej silver hráč. A jako nemůžeme ho ani vyměnit za Bejla. I taky to není logické. Oj, ale... Alegria, Alegria, Alegria. Uf. Jdou přes hráče. Jsou trdla. A my... O, Ronaldo! Ty přijdeš o míč nějakým trdlosem. Hlavně, že tam je Kasila. A není tam Navas. Ten Navas je totálně lepší. A opět overrating. Lepší kartu třeba ve FIFA. A stejně tam musí dát Kasilu, to je stejný jako Majoralem. What? Tak. Gol seba. Víš, první střela v zápase. Wow, to je fakt skvělý. Varan konečně. Varan o něho tam nechtěl za místo Hernándeze. Fuj, Hernández je hraznej. No tak proč tam dáváš Valecha, proč tam prostě nedáš Nacha? Marcela tam nedáš.
Já jsem si myslel, že to je penalta. Lidi. Uvidíme se u šance. Tak, Lukáš Vázquez, gól. Hezký. Mezi nohy, nožičkama si profasírujeme. Wow. Jsem myslel, že jsi prostě takový Vázquez, který tam chodí ze střídačky, když neví, koho vystřídat Zidane, ale ty fakt jsi docela dobrý. Nesle nebo na Gaia, já nevím, jak tomu říkáte, já tomu říkám Gaide. Ronaldo, Ronaldo. To měla být střela. Takovej hnus. To ne, to si děláš srandu. To měla být střela. Tak OK, jdeme na to. To prostě musíme vyhrát. Wow. Wow. Yes. Vykoká se to. Pan to něco uslyšíte. Ale to Ronaldo, to od Ronaldo, ten výkon. On fakt nebyl moc dobrý. Vždycky už jsem u půlky, mám šance, on to pískne. Kolikátý? Šestý. A tohle to by mohlo být pro dnešní video, vše tak čus.